jakým způsobem pracovat se vztekem, s rozčilením. Takže jsme vzteklí. Přišla situace a jsme ohromně vzteklí. Bouchneme takovým způsobem, že kdybychom měli poklici, tak poklice tady kletí prostě 200 metrů daleko. No, tohle to se vám stane ještě aspoň nejméně 37krát po té, co si řeknete, že s tím něco uděláte. Takže bouchnete, poklice uletí. Bouchnete, poklice uletí. A pokaždé si řeknete, já s tím musím něco udělat, já to musím nějakým způsobem zvládnout. A jak budou lítat ty poklice, tak se vám stane taková věc, že najednou zjistíte v určitý okamžik, že už to napětí ve vás není tak silné. To je báječný okamžik. A my půjdeme ještě za tento okamžik. Budete to pozorovat dál, budete pozorovatelem tady k téhleté situace. Budete, až se vám podaří opravdu v jeden okamžik si uvědomit, že v ten moment toho rozčilení vy se na sebe díváte a jste pozorovatelem té situace. To je úžasný moment. Samozřejmě ještě potom budeme postupem času dál za tyhle ty situace, ale už tohle to je úžasné. Jsem pozorovatelem té situace, která nastala, to znamená, já už se trošičku jako kdyby od toho vymístím, já už se od toho jako kdyby trošičku odstřihnu. No a samozřejmě tady v tento okamžik ty projevy úplně přirozeně začnou slábnout. To je první věc. Druhá věc, která vůbec není marná, tak je třeba ta, že můžeme pozorovat ty spouštěče. My můžeme mít v sobě z dětství, z dospělosti nebo od někoho nějaké slova, slovní spojení nebo určitou intonaci nebo určitý způsob sestavené věty. A to jsou spouštiče, které nás vlastně vždycky jako kdyby vykopnou a my musíme zase jako kdyby začít jít do toho varu. Takže tady tohleto pořád nacvičujeme a hledáme ty spouštiče, které to vlastně jsou. Víte, postupem času, když se od těch obrovských vzteků vlastně osvobodíme, tak my osvobodíme nejenom sami sebe tady od toho, protože potom samozřejmě jsou i ty výčitky svědomí a tak dál, ale my osvobodíme i ty druhé. Protože jim s náma taky nebylo úplně moc jako na dvakrát dobře. Jiný příklad. Pokud je člověk vyděšený, tak dovolte si být vyděšený. Jste vyděšení, nechajte to projít tím tělem, uvědomte si vlastně to vyděšení. A zase, jak pracujete tady s touhletou situací, tak si postupně vlastně zaciťujete a zjišťujete, že jste vyděšení, ale pravděpodobně stojíte prostě někde. Dost často se stane, že se nám to stane vlastně třeba v obydlí nebo někde, kde se vlastně nic zvláštního neděje. A probíhá náma něco. Takže zase vám můžu doporučit jednu jedinou věc. Nechte to projít tím tělem. Nechte tam projít tu energii, aby prošla tím tělem, abyste si ji uvědomili, abyste si ji zacítili a zkuste si ji zacítovat vědomě. Vědomě zacítovat a najednou zjistíte, že ona vlastně slábne. To též můžete nacvičovat, je to samozřejmě mnohem těžší meta, ale můžete to zacvičovat třeba, když na vás někdo řve. Tak si to uvědomte, dřívější reakce by byla taková, že prostě budete řvát taky a bude to úplně nekonečné a prostě nemá to vlastně konce, nemá to žádné řešení. Takže prociťujte si, jak vám je, když ten člověk na vás křičí, když říká nějaké věci. Prociťujte si to na tom těle. A není nic proti ničemu, aby potom většinou, když na vás člověk křičí, tak něco mu jako kdyby říkat v klidu, je asi hodně zbytečné, protože je dost pravděpodobné, že ho tím ještě více rozčilíte a možná vás zvlátí. Takže až se ta situace uklidní, tak není nic proti ničemu, abyste potom takovému člověku řekli, jak jste to vlastně cítili, co vám procházelo v ten daný okamžik. Jakým způsobem jste se cítili, když on vám říkal tyhle ty věci. To jsou ohromně důležité věci, které je potřeba říkat. A naučíte sami sebe říkat pravdu v daný okamžik, protože ji zacítíte
ve své trojedinečnosti, na poli ducha, duše i těla. Tím se spojujete sami se sebou a to tělo to velmi dobře cítí a říká si, aha, tak já už jsem spojená. To znamená, že já už se umím za sebe postavit. Já už dokážu říct ne, pokud mám říct ne, dokážu říct ano, pokud mám říct ano. A jednou se vám stane, že pocítíte, že jste zareagovali ze svého vnitřního klidu, že jste projevili to, co jste měli projevit, řekli jste to, co jste chtěli říct, zůstali jste vevnitř vlastně úplně klidní, navenek jste projevili tu emoci, ale bylo to z toho vnitřního klidu. Je nádherný okamžik, je to nádherně osvobozující, když někomu něco říkáte, cítíte, jak je to položeno vlastně na základě toho klidu a přitom tam zvolíte takovou razanci, aby to bylo zacítěno. Jiný okamžik je ten, když se člověk bojí projevit a neumí se obhájit a neumí třeba říct ne. Víte, tam se dost často stane právě ta záležitost, že srdce tohoto člověka skoro až zkamení. Není schopen zacitovat ostatní. Není schopen porozumět tomu, co mu ostatní sdělují. Není schopen to zkrátka zacítit. No a potom musí dojít k takové výuce životní, musí potkat takové lidičky, aby mu dali tady vlastně tuhletu výuku, aby mu ukázali, že se má umět rozhodnout, jinak spadnou ještě níž. Čím více budete přirození, tím více se budete dostávat do vašeho vnitřního klidu a vaše emoce vám budou vodítkem při práci na sobě. Nebojte se projevit ve správný okamžik, nebojte se postavit za sebe nebo za druhé ve správný okamžik, zacítit okolí, co se děje a projevit to. Já neříkám, že máte řvát od rána do večera po někom a nějakým způsobem se neumět vlastně ovládat. Pracujte na sobě, to všechno je v pořádku. Říkám vám, projevte pravdu. Zacítíte to, procítíte to a projevte pravdu. Obhajte sebe a nebo druhé, je to jedno. A věřte mi, že jednou i ten rváč ve vás se unaví. Tak vám přeju mnoho štěstí při stoupání po duchovní spirále, při zkoumání vašeho řvouna uvnitř vás, který tam je. On vám chce něco sdělit, tak ať vám to sdělí a potom ho následně osvoboďte, pohladte ho, požuškejte ho jako miminko, protože vám byl výborným pomocníkem k tomu, abyste na sobě začali pracovat, tak je to vlastně dobré. Děkuji vám za pozornost a přeji všechno pěkné.